Čus, vítám tě u nového videa. Jak si mohl poznat z názvu, tak teďka přichází jedno z nejrazantnějších odlehčení Z-ka, teda aspoň to myslím, doufám, že to tak bude. A jdem to rozbalit? Nebudem to obkecávat, ne? No pojď. Prostě je to velké a podle tvaru si možná spousta z vás může tipnout, co to je. Poní. Nafukovací hrad. Jsem zvědavý, jestli to přežil tu dopravu tam. Bo týpek, když to vykládal, tak byl takový jako... Říkaj, já vám si pomůžu. Jak dlouho jsme čekali, hej? Jako měsíc to byl určitě. Já jsem to chtěl už i na černé Z-ko kdysi, ale nakonec jsem se k tomu neodhodlal. A hlavně nevěděl jsem, kdo to dělá tady a nakonec jsem si, že v Polsku je jedna firma, která to má. Díky bohu za Polsko. A tak jsem to objednal. Samozřejmě to bylo tak, že to bylo, když to zadáš, tak se to vyrábí, takže to trvalo. Takže chápu, že to není úplně specifická věc a že se toho prodává denně jako hodně. A myslím si, že pokud se dívá spoustu Z-kářů, jakože vím, že se díváte a jsem rád, že vás to baví, tak tohle vás bude taky zajímat, protože je to za mě fakt jedno z největších odlehčení na Z-ku. Které je v jednom kuse, tak bych to asi specifikoval. Tak, možná už je spoustě lidí jasné, co to je. Je to zadní laminátové víko, protože ty kufrové dveře váží úplně totální nesmysl. Samozřejmě Z-ko je nějak rozvážené a všechno, ale my potřebujeme nahnat koně váhou, takže všechno těžké z toho stahujeme dolů. A za mě tohle bude jedno z největších odlehčení, protože... Čet, chváně, budeme sundat to zadní víko, já si myslím, že ono má tak 45 kg určitě, 40-45 kg. To bude podle mě úplně mazé s tím sklem. A tohle v laminátu by mělo mít okolo 5 kg, nebo pod 5 kg psali na internetu. Teď to zkusíme zvážit a zkusíme to tam nasadit. Místo okna budeme dávat polykarbonát. Tady jsem už volal teďkovi a ukradnem. Co? Žalusky tam dám, Renďo, ale někdy jindy. Tak tohle asi s originál víkem neuděláš, mám takový pod. Co? Má to tu i... To je na panty, ne? Tady budou podle mě panty. Cool. Tak to je mega. A zámek se tam... Dáme tam zámek nebo tam dáme aerokeče? Dáme tam zámek? Nice. Jako to zpracování je upřímně moc pěkné. Až jsem to nečekal. Zámek je těžký. To je fakt váha. Dáme to na ty, na ty zemínky. Jo. Tak dělalo kdysi. Ne, to je super, dívej, to je fakt plug and play, tady jsou nemé závity v tom. Ten zámek je plug and play. A díle se a jede jedno auto z těch všech, bo všechno je plug and play, vole. Však IRP Lockheed je taky plug and play, ne? Určitě. Tak jo, půjdem si zhodit to originál víko, půjdem si ho zvážit a plug and play tam namontujem tohle.
Tam psali, že to bude do 5 kilo. A dívej. Kolik tam je? 91,6. To jsou svině. Minus 83. 8,6. 8,6 kilo, jo? Mm-hmm. To jsou nasrany. To tam nechci, to je moc těžké. Běžím, mají ti. Plus ještě plexi, a tak to plexi bude vážit nic, že? No, jak to teď uděláme? Přiložíme, pojď, položíme to na to auto. Jenom to položíme na to a půjdeme zvážit ten velký. Ale takhle to váží fakt nic, kamo. Pojď. Ty vole, dobré fitmenty. Jak to uděláme, podáte mi to do ruky, ne? Dobře, tak jdem. No, na nohy. Tak. Na nohy. Aaaa! No tady nevidíme tu váhu. Nevejte se. Kolíte. 186. To si, co? Ne, 118,6. Tak počkej, ještě jedno. Pro jistotu. To je fakt těžké. Ty kokos. Mhm. Myslím, že ti momentálně váhu. Musíš prošlapnout, podle mě. Prošlapneš to sklo. Tak, dobré. Jdeme na to? Jo, je rychle, než si to zavolíš tam. Máš? No, mám. 119,8. Mm-hmm. Drž. Odnes to ven. Ne. To je těžké. Ani s telefonem mám. Dívej zas. Tak kolik si myslíte? Já jsem prostě 40 korun to není, ale. Není. Tak za tebe školy jako platit nebudeme. To jsem trošku smutný. 36,8. A tak to je ke 40. Jasně, jo. Takže tam bude třeba 20, 30 kilo skoro ulehčení. Mhm. To je 28. Dost. To je dost. 20 kg. To je dost. Vzhledem k tomu, že jsme vyřezali už úplně všechno, kamo, tak ten zadek se fakt jako odlehčil o hodně. Můžeme to teďka, přidáme trochu klukům práci, ale kluci vám teďka tady sečtou jenom kolik je ta zadní část toho auta. Teď je druhá věc. Co s tím víkem budeme dělat? Necháme... Na půdě? Na plechy. Ne, mě baví ten daktyl tady, protože jsem tady ten daktyl na žádném autě neviděl. Tohle není úplně v pořádku. To drží na tom daktejlu totiž. Dobré. A few moments later. Tohle doma neskoušejte. Samozřejmě to není úplně pro slast pro všechny lakírníky, ale... Montana žije. Montana forever. Montana navždy. Dal jsem tam trysku, která to říká na široko. Trafik. Tak to fuknem. Meanwhile. Takže museli se vyměnit akorát šroubky, ale jinak je to plug and play, že jo? Tak, úplně. Tady se musel zvětšovat otvory, aby se tam vůbec zlezlo. Vzadu jo, si to zvětšil. No musel. Aha. Uvidíme. No se nejako nedeš sám. Co? Toliko nedeš sám, jestli ne. Není. Jaký fitment. No. No. Není to úplně ideální. A hlavně jsem zavřel kufr. A, takže funguje. No, jenom, že já si potřebuji vstát dovnitř. A konečně. A už se tam zjelo, to byl ten zvuk. Tak, dnes tím časem vedl asi hodinový telefonát s Alešem Silou. Když jsme si povídali a kecali, tak ani to stihl namontovat. Ze spodu je to vystříkané. Je to na originál Pantech, sedlo to tam, dali jsme tam i to brzdové světlo, které tam má přípravek přímo. Akorát musím ještě od taťky vzít ten polikarbonát plus fitný, nebo to je plexisklo. Dáme ho sem, Koky mě teďka trochu lámal, ať tam dáme tu žalusku. Já bych tam rád dal žalusku, ale
takovou tu levnou už asi neseženu a za kus těch, který stojí dost peněz, se mi tam upřímně úplně dávat nechce. Každopádně trošičku jsem zklamaný z té váhy, protože na e-shopu psali, že to bude mít do 5 kg, což nemá. Samozřejmě i tak to bude dost ulehčení, já jsem na to zvědavý a myslím si, že v konečném důsledku teďka všechny ty vyřezání a věci budou fakt dost cítit. Samozřejmě, já jsem říkal, že by se dal vyřezat ještě celý ten zadek, ale a dát tam hliníkový plát, ale to už mi přijde jako zbytečné, už bych to asi nehrotil. Budeme ještě esteticky trochu dávat dokupy ten vnitřek a na podzim nejspíš přijde věc, kterou do toho ještě namontujeme, to bude trvat, tady z Ameriky. A jak jsem si říkal, že to vypadá fakt hezky ten laminát, tak se stalo samozřejmě to, že to úplně nepasuje, protože ty panty nedoštelovat. Ale upřímně to neřeším asi. Tady samozřejmě teďka schod, protože tady bude to plego, ale tady to úplně nesedí. Musel bys to možná upilovat trošku ty panty, ale asi bych to nehrotil. A to je asi všecko k tomu víku. Velká novinka, co je? Han vzal ty zbourané dveře, vyřezal z nich ty rovné části a navařil je tady jako lemy. Takže už jsou tady jenom kovové lemy, které budou držet to, že když ta guma bouchne, tak to nepůjde přímo do laminátu a neostřelí to hned ten laminát, protože tak už by zhořel jeden lem teďka. A to je asi všecko. Uvažuji, že na to koupím ještě nové kola, ale bojujem dost s etečkem a já bych tam chtěl pořád na límce. Jenže i Renďa teďka má problém, když si říku otočíš tam na druhou stranu. Tak Renďa tam má teďka úplně stop kola, má tam IRP lovky. Ale jsem mu to taky ven, tyhle kola tam sedí úplně krásně, ale uvažuji, že bych tam dal nějaké jiné. Možná se na ně dneska pojedem podívat, ale nevím. Protože takhle vím, že to funguje, vím, že to bude 100%. Byť bych tam chtěl nějaké hrnce, tak si myslím, že to tam nefitnu prostě. Takže uvidíme. A na zadek nás čeká ještě trochu závaží, protože tam přijde obrovský headcutter 2-metrový, který jsme s Peťou Matušíkem si objednali. Takže přes celou hranu auta bude obrovský headcutter. Bude trčet, uvidíte jak. Nechám se to zatím pro sebe a pojedem co nejdřív Zetko otestovat, protože celková váha je teďka o dost nižší a já si myslím, že to bude fungovat teďka skvěle. Čekám ještě na ramena, aby jsme trošku vyrovnali kola, protože v tuhle chvíli se sjíždí zhruba nějakých 70% té pneumatiky, 60% a nejde to úplně ideálně jako po celé ploše pneumatiky, což bych chtěl samozřejmě, aby jelo i kvůli gripu, takže uvidíme, no. Změn nás čeká ještě spousta a z Zetka se čím dál tím víc stává auto, které nejspíš asi za chvilku vyramujem. No, uvidíme. Takže tohle je úplně všecko k dnešnímu videu. Já se omlouvám Haníkovi, že jsem musel zdrhnout a vidíme se u dalšího videa. Takže mějte se hezky a zatím čau!